Dubaj se nikdy nepřestává rozvíjet a překvapovat svět. Po ikonických projektech, jako je Palm Jumeirah nebo Blue Waters, přichází další kapitola jejího příběhu – Dubai Islands. Jedná se o 5 vzájemně propojených ostrovů s 21 kilometrů pláží, 9 marinami, 2 golfovými hřišti a desítkami luxusních rezidenčních a hotelových projektů. Je to místo, kde se spojuje životní styl, příroda a špičková architektura. A především jedno z největších investičních lákadel současné Dubaje. Původ tohoto ambiciózního projektu sahá až do roku 2004, kdy byl spuštěn pod názvem Palm Deira. Tehdy měl být největším z celé série palmových ostrovů. Kvůli světové finanční krizi v roce 2008 se ale výstavba zastavila a plán se musel znovu promyslet. O 5 let později, v roce 2013, projekt dostal nové jméno Deira Islands a v roce 2022 pak svoji dnešní podobu a název Dubai Islands. Dnes tu stojí kompletně vybudovaná infrastruktura, silnice, inženýrské sítě i moderní most, který spojuje ostrovy s pevninou. A to je teprve začátek. Do roku 2026 přibude i nový Shindaga Corridor Bridge s kapacitou 16 000 aut za hodinu a stezkami pro pěší i cyklisty. Co vlastně Dubai Islands nabídnou? Každý z 5 ostrovů má svůj jedinečný charakter. Hlavní ostrov bude živým centrem celé komunity, s obrovským nákupním centrem, více než 1000 obchodů, luxusními restauracemi, kavárnami a kinem. Rezortní ostrovy přinesou špičkové hotely, lázeňské komplexy a vily přímo na pláži. Golfový ostrov nabídne 2 hřiště, z toho jedno šampionátové s parametry pro světové turnaje. Sportovní ostrov bude lákat milovníky aktivního životního stylu, od fotbalu a tenisu, přes vodní sporty až po cyklistiku a lukostřelbu. A nakonec privátní ostrov, kde vznikne pouhých 83 vil, každá s vlastní pláží a soukromou marinou. To vše doplní 21 kilometrů veřejných i soukromých pláží, 9 marin, obrovské zelené plochy, přírodní parky a chráněné mořské zóny. Dubai Islands ale nejsou jen pro turisty. Součástí projektu bude i veškerá potřebná infrastruktura pro dlouhodobé bydlení, školy, školky, zdravotní střediska, parky a komunitní centra. Cílem je vytvořit plně soběstačné pobřežní město, kde můžete nejen investovat, ale i žít. A to vše s vynikající dostupností. Z centra Dubaje nebo z mezinárodního letiště se sem dostanete již za 20 minut. Napojení na hlavní silniční tahy a plánovaná budoucí stanice metra dělají z této lokality jedno z nejstrategičtějších míst pro investice v celé Dubaji. A teď k tomu, co investory zajímá nejvíc, čísla a potenciál. Dubajské ostrovy jsou v současnosti poslední velkou příležitostí, jak koupit novostavbu přímo u moře. Ceny zde totiž začínají už kolem 156 000 korun nebo 6 500 eur za metr čtvereční. Pro srovnání, na Palm Jumeirah dnes zaplatíte za metr čtvereční v průměru okolo 260 000. Potenciál růstu je tedy obrovský. Krátkodobé pronájmy zde podle aktuálních predikcí přinesou čistý roční výnos 8 až 10%, a to už od prvních let po dokončení komunity. Navíc s rozvojem infrastruktury a dokončováním rezidenčních projektů se očekává kapitálový nárůst cen o 40 až 60% během prvních 3 až 5 let. Historie podobných dubajských projektů mluví jasně. Palm Jumeirah i Jumeirah Bay přinesly investorům výnosy v řádech stovek procent. Například vila na Palm Jumeirah, koupená v roce 2008 za 4,5 milionu dirhamů, byla v roce 2024 prodána za více než 50 milionů. Ano, Dubai Islands jsou ve velmi rané fázi výstavby a to je pro investory zásadní výhoda. Ti, kteří nakupují právě teď, vstupují na trh v okamžiku, kdy jsou ceny nejnižší a kdy je zároveň zajištěna plná podpora vlády i dokončená infrastruktura. Dnes tu už funguje několik hotelů, například Riu Dubai nebo Centara Mirage, a také první veřejná pláž Dubai Islands Beach. Každý rok budou přibývat nové rezorty, restaurace, obchody i rekreační možnosti.
To vše znamená, že poptávka po krátkodobém i dlouhodobém pronájmu poroste a s ní i hodnota nemovitostí. Dubajské ostrovy nejsou jen dalším developerským projektem. Jsou vizí budoucnosti Dubaje, poslední šancí, jak vlastnit novostavbu přímo u moře a jedinečnou příležitostí, jak zhodnotit své peníze. Pokud hledáte investici s vysokým potenciálem růstu, skvělými výnosy z pronájmu a životním stylem, který nemá obdoby, Dubai Islands je vaše příležitost právě teď. Kontaktujte nás a my vám pomůžeme najít ten správný projekt, dříve než ceny vyletí nahoru.